Ve věku 85 let v sobotu zemřel bývalý ministr zahraničí, poslanec, senátor, hradní kancléř, diplomat, zakladatel TOP 09 a jedna z nejvýraznějších polistopadových osobností Karel Schwarzenberg. Jaký byl politik a jaký byl přítel? Nejen o tom budeme hovořit v dnešním Epicentru. Já jsem Pavlína Horáková, vítejte. Ve studiu už vítám bývalého premiéra Mirka Topolánka. V jehož vládě působil Karel Schwarzenberg jako ministr zahraničních věcí. Dobrý den. Dobrý den přeji. Pane Topolánku, charisma, důstojný Evropan, kousavý humor, i tak na Karla Schwarzenberga vzpomínají mnozí. Co se vybaví vám, když se řekne Karel Schwarzenberg? Kamarád a český patriot. Kdy jste se vlastně naposledy viděli a o čem jste naposledy spolu hovořili? Naposledy jsem na Dřevíči byl se svou ženou a s Nikolasem někdy loni v létě. Jeli jsme tam na oběd a bylo to strašně milé, protože Nikolas je introvert, ale strašně si přál poznat svého Karla, protože ho miloval a bavili se o věcech, kterým vůbec se nevěděl, o čem se baví, o historii, o zahraniční politice a Karel vždycky říkal, no Mannerheim, moje babička s tím měla docela úzké vztahy. A byla to strašná legrace, nebo prababička, já už nevím. A od té doby jsem ho potkal mnohokrát, spíš už na nějakých formálních akcích, bezpečnostní zahraniční komunita v Liblicích, různé konference. Pořád jsme si slibovali, že za ním ještě na Dřeví zajedeme a pak ho odvezí do nemocnice a už jsme asi oba věděli, protože já do té nemocnice, já to úplně nemám rád. A zase Karel je člověk, který by si nepřál, abychom moc truchlili. On byl člověk, který všude vnášel naprosto charakteristický akcent a humor a sarkazmus a takové světlo do každé společnosti, kterou oblažil svou přítomností a dokázal být velmi kousavý a zžíravý a určitě by tak trochu ironicky sledoval to, co teďka se kolem té jeho smrti děje, i když odešel velký Evropan, odešel český patriot, což nevím, jestli to úplně Češi vnímají, ale pro mě byl jedním z největších českých patriotů, které jsem v životě potkal. Byli jste spolu potom v kontaktu nějakým způsobem třeba po telefonu mluvil? Kdy jste spolu naposledy mluvil? Já si to po mně chcete věci. Určitě jsem s ním mluvil ještě nedávno, ale já si nevybavuju, který to bylo den. A vždycky jsme v poslední době už jsem mluvil jenom o tom, že se ještě musíme potkat. A takže mám to tak s mnoha lidmi, že pak si vždycky říkám, měl jsem to vlastně se svým vlastním tátou, že jsem říkal, sakra, měl jsem tam přece ještě jenom. No, ale on ví, že prostě, že jsme si to všechno už řekli. Měl jste možnost mu třeba pogratulovat k tomu nejvyššímu státnímu vyznamenání řádu Bílého lva? Viděl jsem, že je v nemocnici, už byl ve Vídni a nevolal jsem mu. Byl jsem rád, že to vyznamenání dostal, vlastně to přebíral jeho syn a věděl jsem, že tak, jak on to vlastně čekal, předvídal a byl s tím podle mě vyrovnaný a někdy o tom docela nejapně žertoval, tak věděl, že ta jeho dráha se končí. Hovořili jste spolu někdy o tom aktuálním politickém dění v České republice, možná pořád. I o směřování TOP 09? O TOP 09 jsem s ním moc nemluvil, i když taky, ale samozřejmě jsme spolu mluvili o politice. Já nemůžu říct, že bych měl na všechno s ním totožný názor, v některých věcech spíše naopak, protože on byl velký evropský liberál na to, že to byl potomek přes 800 let staré šlechtické rodiny, nebo aspoň to, co je doloženo, a že je spřízněn s karlovskými rody někde od Španělska až do Švédska a co všechno mají jeho předkové za sebou a tak dál, tak o tom vždycky mluvil velmi racionálně, někdy až jakoby s brutální racionalitou. Ale o TOP 09 to bylo trochu jako bolestné téma pro mě, protože já jsem si, přestože je takový mýtus, že jsem stál u založení TOP 09, bylo to naopak. Mirek Kalousek po té, co vlastně
prohrál pozici v KDU-ČSL, tak věděl, že už tam nemůže zůstat v té straně a vlastně připravoval nějaký projekt. A já jsem mu říkal, počkej, to strašně ohrozí ODS, jako vy nám budete brát voliče. A říkal, no já, to se nějak domluvíme a já, až to bude aktuální, to ještě není, tak ti všechno řeknu. No a v momentě, kdy získal Karla Schwarzenberga, tak mě oznámil to, že vznikne ta strana. A tím, že já jsem potom u toho nebyl, tak vlastně nedošlo k žádné dohodě předvolební a vlastně TOP 09, řekl bych, kanibalizovala část těch voličů ODS poměrně přirozeně, protože to byla svým způsobem docela unikátní hybrid tím, že vznikl z té Kalouskovy části KDU, jo, z těch konzervativních politiků, z těch Karlových evropských liberálů, řeknuli to takto, a z těch starostů a z těch socialistů ze STANu, takže to byla strana, která v sobě koncentrovala v zásadě všechny tři hlavní politické ideové směry, a to je liberálové, konzervativci a socialisti, což bylo neuvěřitelné, ono to dvakrát zafungovalo a myslím si, že ten projekt je hodně posunutý a myslím si, že jak Mirek Kalousek, tak Karel v té poslední době už nebyli úplně s tím směřováním spokojeni, nicméně TOP 09 tady je, má úplně, řekl bych, jiné ideové instrumentárium a je vedena docela liberální Markétou Pekarovou Adamovou, která obhájila svoji pozici, takže Karel to dítě vypustil do světa. Už potom se na to díval docela nezávisle. Bavili jsme se o politice. On měl, vždycky to viděl v trochu jiném kontextu, z jiného nadhledu. Mnohdy jsem s ním jakoby bytostně nesouhlasil, speciálně v té evropské politice, ale na něm bylo kouzelné to, že s ním bylo fakt hezké nesouhlasit. Ty diskuze s ním měly vždycky zcela specifický náboj a člověk musel vždycky jak uznat to, že ten jeho pohled staletý svým způsobem, že je v něm zakódována, jsou tam zakódována všechna ta rizika té zapouzdřenosti těch českých zemí, té řekl bych docela fatalistické geopolitické pozice nebo fatální a všechna ta rizika, která nastala v momentě, kdy jsme se tvářili, že všechno zvládneme sami a že jsme, když ne nejlepší, tak nejhůř druzí a když jsme se začali tvářit, že ta Evropa nám tak trochu jako vadí a tak dále, takže bylo to, on byl v tomto, řekl bych, to byla ta staletá moudrost uložená. A mrzelo vás to někdy, že vlastně takto silná osobnost, a skutečně mnozí o něm hovoří jako o jedné z nejsilnějších osobností té polistopadové politiky, takže místo toho, aby se stal možná nějakou silnou osobností ODS, tak jak jste i vy sám popsal, založil stranu, která kanibalizovala na ODS. Ale on nemohl být v zásadě nikdy v ODS a ještě se vrátím těm polistopadovým osobnostem. Já to mám trochu jinak postavené. Všichni tady mluví o těch velikánek Havel, Zeman, Klaus, kteří docela dominovali těm 30 letům. Já bych řekl, že někteří jako spíš přesluhovali. Já to mám úplně jinak. Pro mě významnou osobností disentu a té polistopadové doby byl Václav Benda, jako bytostný konzervativec, katolický. A na druhé straně to byl Karel Schwarzenberg, což byl sice taky katolík, ale byl to víceméně liberál. Takže on zaprvé patřil do toho okolí Václava Havla a ta 90. léta poškodila svým způsobem vztahy mezi tou, já bych řekl, konzervativnější a liberálnější částí toho polistopadového nekomunistického spektra. Takže to by úplně nešlo. A to, že jsme se nakonec zblížili a že vlastně ta ODS se posunula trochu tím liberálním směrem, mě nemusí úplně těšit, protože si myslím, že ta liberálně konzervativní politika, kterou ODS prezentovala, taková ta racionální, pragmatická, na tu politickou scénu patří a že tím, že ji ODS opouští, tak naopak dělá velké škody. Karel nemohl být v ODS. Prostě nemůže kdokoliv vstoupit kamkoliv. Řada lidí to má tak, že už je v páté straně a jim celkem jedno, jestli ta strana má nějaké ideové mantinely. Ty poslední strany, které tady vznikají, ta hnutí a ty spolky, žádné ideové ukotvení nemají, proto v nich může být kdokoliv. Karel to tak neměl. Proto pro něho TOP 09 byla docela zajímavá formace. Nemyslím si, že by vstoupil do nějaké významně jiné, i když
i když kandidoval a v mé vládě byl jako ministr za stranu zelených, ale byl to nestraník, on tam nikdy nevstoupil a bylo to docela někdy pikantní, jak vystupoval na vládě za stranu zelených s jeho názory, které byly v tomto smyslu zase výsostně pragmatické. Alexandr Vondra při svých vzpomínkách na Karla Schwarzenberga zmiňoval vzkazy na lístečkách, které Karel Schwarzenberg posílá různým ministrům. Dostal jste vy jako premiér nějaký vzkaz, nebo jak na to vzpomínáte? Xkrát. Karel totiž byl docela staromilec, jak se oblíkal konzervativně. Já jsem ne v souvislosti s ním začal nosit taky ty brýle na té bužírce, které mi tady tak visely. Někdy, když jsem hledal, tak jsem našel troje brýle, protože všechny tři, které jsem měl, červené, modré a černé, jsem měl na krku. Karel nosil prostě ta tweedová saka, nejlépe už ošuntělá, starší, protože jako správný hospodář nic nevyhodí a on neuměl posílat SMSky. Takže mě, když chtěl něco říct, vzkázat, a vždycky to bylo něco, řekl bych, nepublikovatelného, tak prostě jak seděl takhle vlevo vedle toho Kalouska, tak jsem viděl, že něco píše na ty žluté papírky s tím samolepem takovým. On tam něco napsal, utrhl ten papírek, přešel takhle kolem toho stolu, přede mě takhle beze slova nalepil ten lísteček a odešel. Dostal jsem SMS od Karla Schwarzenberga. Karel na vládě dostával slovo vždycky, protože byl doajen, byl nejstarší, šla z něho ta staletá moudrost, ale kvůli tomu ne, ten hlavní důvod byl, že on dokázal posunout tu diskuzi, která se zadrhla, anebo z nějakého způsobu se stala kontroverzní. Docela, jak už to na těch vládách bývá, ty zásadní věci se schválí za 5 minut, ten Parkinsonův zákon prostě funguje, blbosti, ty se řeší půl hodiny. Jo? A tam je těch 100 bodů a ty ta vláda se táhne. Moje vlády byly rychlé, protože jsem používal tajný nástroj, tajnou zbraň hromadného ničení a to byl Karel Schwarzenberg. Takže když jsme řešili zákon o ochraně zvířat, tak tam byly dva kontroverzní body. Toho na lišku, dohledávání těch v těch norách, to se zakázalo. A druhý bylo přendávání kaprů z jedné sádky do sádky, což se dělá elektrickým proudem. Jo. Ty se omráčí, přendají se do té druhé sádky a pak zase veselé mrskají, aby je před Vánocema prostě klepli. A Dana Kuchtová, která byla tedy ministryní školství za zelené a byla to jeho česká matka, měla takovou tirádu, takový jakoby výstup, jak ta zvířátka prostě utrpí doživotní šok a jak to je strašné. A ten Karel se přihlásil a já jsem mu okamžitě dal slovo a on říkal, byl za zelené tehdy, drahá kolegyně, já vám rozumím. Maminka se na mě za války taky vždycky zlobila, když jsme lovili ryby granátem. Diskuze, zjednodušení státních znaků na veřejných budovách. Někdo prostě nechal udělat přes nějakého kámoše studii, bez tak za 5 mega a tak dál. Ty to přinesl na tu vládu a ty se o tom půl hodiny bavíme. Už ve finiši, a tam měl 3 ženy v té vládě, docela lascivně, 2 ocasy a tak dále. A ten Karel se zase přihlásil a totálně to rozštípla, tu diskuzi ukončil, to skončilo ten bod. Řekl, tatínek mi taky vždycky říkal, Karle, nejsi český lev, když jsem si vedl 2 slečny do budováhu. Že musím říct, že on byl v tomto naprosto brutální a řekl to s takovou noblesou a s takovým nadhledem, říkají, sprosták se možná já, on nikdy sprosták nebyl, i když použil jakékoliv slovo. Protože to slovy, jak se jmenoval ten, jako prdel na hrnec, jo? No, jak se jmenoval ten herec, co byl i ministr, to je jedno. Jandák. Jo. On jich bylo víc. Jasně, ano. Ano, jejich role v televizi byly vždycky významně lepší, lépe pojaté, než jejich ministrování. A pojďme zpátky ke Karlu Schwarzenbergovi. Jaký tedy byl vlastně váš vztah? Já připomenu vaše slova, která jak jste popsal sám sebe v rozhovoru pro Newsgate. Že jste řekl, čím jsem starší, tím jsem konzervativnější, tím méně si beru servítky, tím je méně šetřím a tím více je štvu. Měl jste nové mladé politiky a podobně. Jsem prostě nepříjemný, pichlavý a ironický. Karel Schwarzenberg naopak působil vždy takovým klidným až stoickým přístupem, dojmem. Mal, asi myslím si, že jsme ho snad ani neviděli ve veřejném prostoru úplně se naštvat a být pichlavý ironický možná, ale rozhodně ne nepříjemný. Tak jak byste popsal váš vztah? Jak ty vaše povahy šly dohromady?
čím byl starší, tím si taky víc říkal, co chce. A byl nepochybně ironický až sarkastický a uměl, kdybych použil citátu z filmu Vesničková středisková, uměl nastavovat to zrcadlo. Jako. Karel, náš vztah byl strašně přátelský, přestože jsme věděli, ono už jak ta vláda vznikla, ta má vláda, docela komplikovaně, neměli jsme většinu ve sněmovně, my jsme měli nepsanou dohodu, nikdy jsme se o tom nebavili, nikdy na to nepřišla nějaká oficiální řeč, my jsme byli k sobě absolutně loajální, ale absolutně a spolu jsme dokázali spoustu věcí, kdy on musel jít někdy za hranu toho, jak si představovat třeba evropskou politiku, nebo naše vystupování, náš boj za Amerika bez víz a spolupráce tehdy s George Walkerem Bushem a tak dál a radar. Je mu přisuzováno řada věcí, které byly daleko více věci mé. On za ně slízl tu negativní, řekl bych, reakci veřejnosti, to bylo uznání Kosova. Přestože Karel, stejně jako já, věděl, že nemáme vůbec žádnou možnost to Kosovo neuznat, protože to všechny státy, kromě těch, které bych dokázal vyjmenovat i důvody, proč to neudělali, většinou měli nějakou etnickou menšinu, Španělé, Řekové, Slováci, měli svoje Maďary a tak dál, tak všechny ty státy, jak Evropské unie, tak partneři v NATO Kosovo uznali a viděl jsem, že je to špatně. Ale bez země by to Karel nikdy neprosadil. Já to postavil na tom výjezdním zasedání v Teplici, kdy jsme o tom jednali už po třetí docela jasně. Na závěr, to, jak tam brečeli ty krokodýlí slzy, jak ti křesťani na tom kosovském poli umírali, jaké potoky krve tam tekly, tak jsem řekl, OK, tak jste se vymluvili. Řebíček může být proti, ten se hlásil k pravoslavným. Katolíci se zdrží a všichni ostatní budou pro, jinak nemusíte jít zítra do práce. Já jsem to postavil až takhle, protože jsem věděl, kdybych jako ministr byl v té pozici, že o tom musím hlasovat, že bych byl proti. Celá levice proti, všichni katolíci proti, velká část ODS, včetně prezidenta Klause. Bylo to vlastně protisrbský krok a to Srbsko vždycky nám bylo nejblíž. Já měl vyjednáno to, že to uděláme po Velikonocích s ministrem zahraničí v Srbsku a tak dále. Ale museli jsme to udělat z těch zahraničně politických důvodů. Dneska už o tom zdaleka tak nejsem přesvědčen. A takových věcí bylo víc. Radar. No bez mé podpory bychom s tím ani nezačali. To znamená, my jsme dělali ty věci společně, on za ně kolikrát slízel, ať už tu jakoby pozitivní, tak tu negativní reakci. Během předsednictví já řešil situaci s plynem mezi Ruskem a Ukrajinou. Karel řešil dodávky humanitární pomoci do Gazy. To byla podobná, ne tak vyhrocená situace jako dnes, ale podobná. Oba jsme se zúčastnili jednání v Sharm el-Sheikhu s Husním Mubarakem, Pan Ki-moonem, já nevím, Abbasem, Abdulláhem II. A tak dál, jednání o Gaze. To znamená, my jsme spolu dělali zahraniční politiku, na kterou jsem dodnes pyšný. Tehdy jsme a tam ten vztah se tvořil. Oni to měli v krvi. On prostě vždycky cítil lojalitu k šéfovi. Ať už se jmenoval král anebo premiér. Vždycky historicky to tak bylo. A tiskovka 2:30 ráno v Bruselu. Karel prostě už jako tam takhle seděl a šel dotaz na něho. On takhle se zvedl a řekl, jak už řekl pan premiér, vždycky byl lojální. Na rozdíl od mnohých jiných byl vždycky lojální, ale měl svoji hlavu a přesto prostě nejel vlak. A pohádali jste se někdy třeba? S Karlem se nešlo úplně hádat. To jsem se pohádal s Kalouskem mockrát. To šlo vždycky, jako to se museli prohádat ten kompromis. To vůbec tak nebylo jednoduché. S Karlem jsem se nehádal. Zaprvé jsem ho absolutně respektoval a on věděl, kde je moje hranice, za kterou už nepůjdu a já to věděl vlastně taky. Takže my jsme nakonec, to byla docela paralelní součet dvou vektorů, že tam, kde jsme měli docela odlišné názory, tam jsme na sebe nenaráželi. My jsme dostali tehdy nabídku od Muhammada Kadáfího, potom zabitého vlastně v té libijském, v tom během libijského arabského jara, a že když uznáme jako jeho postoj k těm bulharským sestřičkám, že vrátí České republice polovinu dluhu. My nám dlužili prachy docela v rámci té rozvojové pomoci. No a to prostě
tam se měli oba dva stejný názor. Já si nepamatuju na nějaký opravdu křiklavý případ, kdybychom my dva na té vládě šli proti sobě. Přestože jsme byli každý z jiného kadlubu, jinak ustrojení, s jinou prostě minulostí, s jinou jakoby zkušeností a tak dále. Nesmírně jsem si ho vážil a prostě to, že my jsme nebyli takoví ti přátelé, kteří si volají a byl jsi včera na tenise a ty vole a co. Ne, to tak nikdy nebylo. Absolutní úcta, já jsem k němu měl úctu. A čí to byl vlastně nápad, že se stal ministrem zahraničních věcí? Jak tomu došlo u vás? To je dobrá historka. Při tom dělení v té vládě se Zelenýma a s KDU ČSL, těch ministerstev, to má vždycky svoje pravidla, silové rezorty, tak vy už máte ministerstvo vnitra, tak obranu dostane prostě Lidovec a zahraničí dostane prostě Zelený. A říkám tomu Martinovi Bursíkovi, prosím tě, ať to není nějaký úplně zelený kreten, jako fakt. A říká, ne, to já fakt. A byli jsme v Senátu na nějaké akci, stojíme takhle vzadu a špitáme si a mi říká, už mám toho kandidáta. A říkám, neříkej mi to. Kdo to je? A říká, no budeš úplně v šoku. Karel Schwarzenberg. A já mu říkám, nejsem v šoku, to je super nápad, ale oni mě sežerou. Myslel jsem Klauze, Tlustého, Béma, Kalousek na financích, Čunek na místním rozvoji a Schwarzenberg na zahraničí. Říkám, to je smrt v přímém přenose. Tam někde začala ta, já bych řekl, celkem jednoznačná nevole Václava Klauze a vlastně u pádu mé vlády stal především on a ne nějaký Jiří Paroubek. Jak si jsme chodili vyjednávat na ten hrad, že zahraniční politika je sice jakoby v rukách vlády, ale spoustu nástrojů má ten prezident. Vždycky to musel Tomáš Pojar a Jirka Weigl zorganizovat. Ty tam seděli prostě Václav Klaus, prezident, a tři ne jeho oblíbení lidé. Vondra, Schwarzenberg a Topolánek. To bylo strašný. Ale on to dokázal. Myslím si, že i Klaus vůči němu měl respekt a bylo to oboustranné, protože zase ten Karel Schwarzenberg prostě byl loajální ke svému králi. On se netel tím, že Čechy miloval, už jsme tady hovořili i o tom jeho vlastenectví, které je až možná paradoxní vzhledem tomu, že strávil tolik let svého života mimo Českou republiku. Ale přece jenom... On si nikdy nepřestal dýchat. Jako podpora disentu a Helsinský výbor pro lidský práva, nebo ten se jmenoval jinak Mezinárodní výbor, Helsinský výbor, přesně, který vedl podpora disentu, vůbec to všechno, co on jako dělal, on se nikdy nevzdal jakoby toho, že se sem vrátí a dožil se toho, udělal tady 30 let neskutečné práce pro tuto zemi. On často hovořil o tom, že to pro něj je svým způsobem služba. Jak ale máte pocit, že ho vnímali Češi jako národ, rozuměli mu, dostatečně ho oceňovali, protože pojďme se přiznat, že člověk, který je přece jenom katolík, šlechtic, který nemluví výborně česky, tak není pro toho běžného českého občana vlastně lehce stravitelnou osobností. Já bych řekl, že tam je dvojí postoj a vždycky si vzpomenu na Strakonického Dudáka, na postavu Vocílky, který se nalepí na Švandu Dudáka, je to prostě emigrant, takový výčuránek, samozřejmě, který ho chce očesat o prachy toho koncertního mistra Švandu Dudáka. Já to teďka nechci úplně karikovat. Ona za to může vůbec jako historie České republiky, my pořád jsme jakoby něčím trpěli a 300 let poroby a teď ty knihy, to Jiráska, to Temno, jo, a teď ten Koniáš a teď do toho ty rukopisy padělané a do toho to národní obrození a hej Slované, ta první republika. První republika, která byla vlastně okamžitě zrušila šlechtické tituly, znárodnila je majetek, zkonfiskovala ve velké většině. Nemáme rádi Němce, nemáme rádi šlechtu, nemáme rádi Flanďáky vlastně. Jo? Ta rekatolizace určitě se tam někde na tom podepsala. Nemáme rádi ty emigranty v zásadě. Jo? A toto ten Karel všechno jako naplňoval. Katolík, dlouho jako žil v Rakousku na svých panstvích, které vlastně zdědil po tom strýci, který ho adoptoval, tím se stal hlavou celé té nejsilnější schwarzenberské větve. A
se švýcarským pasem, jo, a teď jako bohatý, a teď ještě blbě, jakoby, on asi v 7 řečech mluvil stejně blbě. Mm-hmm. No, prostě to jako bylo opravdu jako problém jako mu rozumět, ale on nikdy neřekl žádnou blbost. To znamená, ten vztah je takový, tak jak tyhle ty lidi, jako normální Čech, je víceméně všechny nesnáší. Hmm. Bohatý Němec, jako šlechtí, co to je za figurku. Na druhé straně, to zase ale v Češích taky je, jako strašná servilita. Jo. Hmm. V zásadě jako, nevím, jestli je to dáno, jestli je to jako národní povaha, ale tam jakoby ta určitá malost, to rovnostářství, jako tendence, ne že se mu klanět, ale tak trochu jako ta autorita, která tam jakoby po staletí byla, jakoby v těch lidech trochu zůstala. Takže já jsem nebyl ani v jedné poloze, já se mě nevadí ani jedna z těch, já jsem taky katolík prostě, já nejsem bohatý, ale měl jsem s Karlem to naprosto vyrovnaný tady tento vztah a nejsem ani servilní, a to nikdy k nikomu. Hmm. Proto jako Češi mu podle mě úplně nerozuměli, oni tak ještě pochopí, vrátil se sem, aby prostě zkasíroval ty majetky. Že jim to patřilo, že jim to vzali protiprávně, že na to udělali lex speciale, speciální zákon, to je všem jedno. Hmm. Prostě. Tak nám to zase jako vzal, jo? To byl jako první pohled a druhý jenom spí pořád, jo? A pojďte se, jak mluví. To znamená, jako ten vztah byl zvláštní, na druhé straně znám spoustu lidí, kteří ho milovali. Jako, jo? Protože on byl jako osoba, ne jako katolík šlechtic a napůl Rakušan, ale jako člověk byl tak úžasný, že vlastně si ty lidi získával jiným způsobem než tím, do jaké rodiny se narodil a co vlastní a tak dále. Myslím si, že to byl strašně zvláštní člověk, nedoceněný a ta jeho role není doceněná. A teď já ho nechci adorovat, on by o to fakt nestál. Jo? To jako, jestli o něco nestál, tak to je přesně tohle. Ale ta jeho role před revolucí, po revoluci a vlastně i ta služba z jeho pohledu už trochu jako z pohledu těch jiných, že už jako zbytečná. Hmm. Proč on to dělá? Teď je starý, je nemocný a tak dál. Služba. To je to hlavní slovo, které bych řekl, jako služba. Služba vlasti. Jo? To je jako neuvěřitelný. A jak ho vnímali v zahraničí? Já jsem, když jsme se dohledávali různé fotografie, tak jsme našli fotografie vás a Baracka Obamy právě s Karlem Schwarzenbergem. Jak ho vnímali v zahraničí? Jak otevíral možná dveře České republice? Jak ji reprezentoval? Karel Schwarzenberg byl po Václavu Havlovi, který to získal jakoby tím revolučním étosem, tím, že vlastně z čističe bod miliardářem, jak se z disidenta prostě stal prezident, celkem přirozeně. A dodnes Havel otvírá dveře, je to pořád jakoby naše nejlepší prodejní známka. A hned druhá je Karel Schwarzenberg. Navázal na tu roli po odchodu Václava Havla, během předsednictví zvýraznil, jako, nebo učinil tu naši roli daleko dominantnější, než by příslušelo středně velké, středně lidnaté zemi typu Česká republika. Oni tak trochu předtím panáčkovali. Jako, jo. To, co působí tady na ty lidi, tak venku to bylo ještě znatelnější, protože oni zaprvé na rozdíl od těch českých lidí znají historii, ví, jaká byla role Schwarzenbergu nejenom tady v těch českých zemích a v Rakousku, ale všude jinde. Oni respektují to, že to, co dělá, jaký má nadhled, jak je schopen se s nima bavit jejich řečí, i když s blbým akcentem a rozumí mu prostě jenom znalec. Steinmeier, což byl ministr zahraničí v naší době, nebo Plesnik, to byla ministrně zahraničí Rakouska, a všichni další k němu měli absolutní respekt. To znamená, takový to je, jak on říká, když všichni mysleli, že spí, on v zásadě nikdy, možná v těch posledních letech už ano, on se nikdy úplně nespal. Mm-hmm. On vždycky pozorně poslouchal, vypadal, že spí, a pak řekl 3 věty. A to úplně stačilo. Mm. On nás posunul někam, kde jsme předtím nikdy nebyli, a víceméně celá řada úspěšných diplomatů Česka. Nedávno zemřel Martin Povejšil, umřela Helena Bambasová. Bohužel jako odešli 2 lidé, kteří stáli u zrodu té praktického výkonu té polistopadové zahraniční, české zahraniční politiky. Tak ten Karel, bylo tam těch ministrů zahraničí HAFO, myslím si, že to je docela dominantní role. Někdy, když už jsem potom nebyl, byl jsem už mimo,
a on už měl vlastní stranu, tak ta jeho pozice vůči premiérovi byla úplně jiná, jak vůči mně, protože to byl trochu soupeř politický. My jsme hráli v jednom dresu, byl docela dominantní a v momentě, kdy se rozhodl, že bude kandidovat na prezidenta, tak docela účelově, naprosto chytře využíval to zamany pro své účely. Ale k němu to patřilo. Já vždycky říkám, on nebyl žádný měrek duší, on měl rád život, on rád jedl, on měl rád holky a to, že to v tom vyšším věku už jako jenom mělo jako takovej kolem něho, byl takovej nános tady těchto příhod a historek, tak to nic nemění na tom, že to byl velký milovník života, kromě toho. Úterní schůze poslanecké sněmovny bude zahájena minutou ticha, mimo jiné se bude řešit i možnost státního pohřbu. Doposud taková výsada se jí dočkali pouze prezidenti. Bývalý hradní protokolář Jindřich Forejci myslí, že by Karel Schwarzenberg mohl státní pohřeb mít. Jak to vnímáte vy? Záleží to strašně moc na rodině a berme to tak, že je spřízněn s polovinou šlechty v celé Evropě. To znamená, rozhodne rodina, jak ten pohřeb bude vypadat. Vím, že jeho přání bylo být pohřben na Orlíku, kde to miloval. Neumím říct, jak se k tomu postaví rodina. Kdyby to byl ale opravdu státní pohřeb, zatím ho měl asi 8 lidí, jo, byli to prezidenti, tak si myslím, že je tam určitá šance. Jindra Forej to nepochybně ví nejlíp, protože neznám většího znalce protokolu, heraldiky a vůbec celé této problematiky evropské šlechty. Nevím, já mám trochu obavu, tak jak Češi mají rádi více mrtvé mučedníky, jak živé hrdiny, a teďka trochu narážím na mašiny a tak dál, jestli ta adorace, on by to samozřejmě úplně nechtěl. Ale jestli si někdo zaslouží jakoby mimo pořadí, mimo ten protokol, ten státní pohřeb opravdu s lafetou a s dělostřeleckýma salvama a se všema podstama, tak to je Karel Schwarzenberg. Já si spíš myslím, že k tomu úplně dojít nemusí, že ta rodina bude mít prostě jiný názor a tam je to rozhodující. Protože státní pohřeb s lafetou a se vším všudy znamená, že přijedou státníci z celého světa. To znamená, to je velká diplomatická akce. Myslím si, že rozumím tomu, proč by to případně tato vláda a tento prezident a tato sněmovna a tento senát chtěli udělat. Otázkou je, jestli s tím bude souhlasit jeho rodina, jeho syn a všichni nejbližší jeho žena. A vy osobně plánujete se zúčastnit nějakého případného rozloučení nebo pohřbu? Pokud takový pohřeb bude v Česku a dostanu pozvání, protože není jednoduché, já jsem měl problém se dostat na pohřeb Václava Havla, protože už jsem nebyl v politice, tak se strašně rád zúčastním. Pokud to bude v zahraničí, tak pochybuji, že se tam dostanu, ale tak s Karlem bych se rozloučit chtěl. Nicméně třeba se potkáme. Poslední otázka. Co byste si přál, aby o něm lidé věděli, jak by si ho měli pamatovat? Měli by si ho pamatovat jako člověka, státníka, který shodou náhod nemohl sloužit své zemi celý život, ale vlastně asi tak polovinu, když to vezmu, necelou polovinu. Jako člověka, který byl plný života, plný humoru, ale člověka s neskutečným nadhledem a s neskutečným vzděláním a vlastně schopnostma, se spoustou třeba i osobních vád, jako máme všichni, nicméně člověka plnokrevného. Jako Karel má místo podle mě nejenom v té polistopadové historii, má tam čestné místo a měli by taky rozumět jeho toleranci, měli by pochopit, že on vlastně rozuměl i těm slabostem těch lidí kolem sebe a nevím, chtěl bych, aby neskončil jako tatíček Masaryk s takovým trochu jakoby podivný, zkreslený pohled, jakoby tou historií úplně jako pokřivený, i když jako pozitivně. Jo? Chtěl bych, aby si na Karla Schwarzenberga pamatovali lidi jako na dobrého hospodáře a lesníka a na dobrého člověka.
Tolik expremiér Mirek Topolánek. Děkujeme, že jste si na nás dnes udělal čas a nikdy příště na viděnou. Děkuji za pozvání. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já nepřipomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těším se opět zítra. Na viděnou.